Dobrý den, vážení rodiče, milé děti. Vítám vás v naší škole, vítám vás v Arnoutovické škole, v jedné z nejstarších škol v našem městě v Novém Boru. První zmínky o naší škole jsou již z let 1623 a 1633. Původní budova byla přízemní, dřevěná, měla byt pro učitele, jednu třídu, místnost pro školní pomůcky a jednu místnost k pronajímání. Zajímavostí byla i věžička, do které byl roku 1713 umístěn zvon. O české škole v Arnoutovicích můžeme ale mluvit až od 1. září 1948. V hlavní budově, v budově se Štěřískem, se nacházejí 4 třídy, 2. až 5. třída, jazyková učebna a učebna informatiky. Game begin. Naše škola již loni začala pomalu přecházet na nová témata, která se do informatiky konečně začala dostávat, to je na výuku informatického myšlení a na úvod do robotiky. Jsme první stupeň, takže my v podstatě začínáme s těmi úvody, s tím informatickým myšlením. To, co tady vidíte v mé ruce, je jedno z 20 mobilních zařízení, které také používáme pro výuku informatiky, a to zejména pro výuku práce s roboty. A v neposlední řadě jsou tyto tablety používány pro výuku v ne-ICT předmětech, to je především v angličtině. V této škole působím na pozici poradce pro rodiče v rámci projektu s rodinou v inkluzi, který vznikl ve spolupráci s neziskovou organizací Rodina v centru. Cílem projektu je zlepšit komunikaci mezi školou a rodinou a zabránit tak školnímu neúspěchu dětí. Rodičům, žákům se speciálními vzdělávacími potřebami můžu pomoci objednat se do školského poradenského zařízení, případně je tam i doprovodit. Dále nabízíme bezplatné doučování pro děti v období letních prázdnin. Pořádáme výukové výlety na podporu čtenářských a matematických dovedností. Děti vedeme společně s kolegyněmi, učitelkami i v této nelehké době k úspěšnému ukončení školní docházky a k přechodu na druhý stupeň. V rámci partnerství a dobré spolupráce se základní školou Skalice máme možnost s dětmi pravidelně navštěvovat odborné dílny a specializované učebny této školy, kde děti mají možnost mimo jiné zdokonalovat svoji manuální zručnost. Po dobu mé dlouholeté poradenské a učitelské praxe jsem měl příležitost věnovat se nejen dětem, ale i jejich rodičům. A právě dobré rodinné klima, komunikující a vstřícná škola přispívá k dobrému psychickému a vzdělávacímu vývoji dítěte. Co je pro nás důležité ve škole? No, jedině naše děti, že jo? Osobnost našich dětí. Jak ty naše děti vychováme a jak je hlavně připravíme do života. Na škole máme také zřízené školní poradenské pracoviště. Na to, že jsme malá škola, tak ho máme skvěle vybavené a nejenom personálně, ale i materiálně. Do našeho školního pracoviště spadá výchovní poradce, máme tady školního psychologa, máme tady metodika prevence a máme tady i asistenta logopeda. Děti se učí s ostatníma spolupracovat, pracovat ve skupině, umět řešit problémy, a protože to je do života strašně důležitý. No a protože jsme moderní škola a snažíme se být moderní škola, používáme i moderní metody učení. A aby děti nepřejímaly jenom názor paní učitelky, ale aby si ten názor vytvořili sami. Metoda 5 lístků, kdy děti sami třídí informace
A nejen tak, mezi tím se učí i různé slovní druhy, vytvářejí věty a sami utvářejí synonyma a nakonec všechno vlastně výtvarně zpracují. Tyhle lísky vznikají v hodinách českého jazyka, přírodovědy, v jakékoliv hodině. Děti si sami zjišťují a všechno si výtvarně zase vypracují. Takže tady to byla naše sluneční soustava. Sluneční soustavu vám ale ukážu i v tomhle podání. No a samozřejmě nesmí chybět ani myšlenková mapa. Tak takhle vypadá náš zápis do sešitu. Formou myšlenkové mapy, formou obrázku a vlastního zpracování. Když si děti zjišťují téma a v učebnici zjišťují informace a ty informace si potom zakreslují a zapisují. To je bombová věc, kterou děti milují a je to pro ně nejenom zajímavý a přitom se vlastně hodně naučí. Jmenuji se Ivana Rázlová. Mám na starost některé projekty, se kterými bych vás chtěla seznámit. K některým projektům patří například projekt ekologické výchovy školní zahrada, díky kterému byla na zahradě vybudována bylinková zahrádka s venkovním posezením. Na školní zahradě je také ptačí budka. A teď už slyším, jak říkáte, to je toho, my máme na zahradě také budku. Ale ta naše není obyčejná, je v ní zabudovaná kamera a jestli se v ní na jaře usadí nějaký ptáček, tak ho budeme moct pozorovat. V druhé budově, budově školní družiny, se nachází školní jídelna výdejna, která je v přízemí, v patře učebna pro první třídu a hudebnu a v dalším patře se nacházejí herny školní družiny. Dobrý den, jmenuji se Aneška Kuzmenko, jsem na zdejší škole paní vychovatelka a paní asistentka. V rámci školní družinky vedu kroužek fléten a zboreček, se kterými vystupujeme v rámci školního roku. Zpestřujeme tím i program různými vystoupeními. Jmenuji se Hana Stránská a na škole učím prvňáčky. Prvňáčky učíme čtení genetickou metodou. Myslíme si, že tato metoda umožňuje dětem lepší pochopení textu. A tato metoda je výborně provázaná i s psaním. Na naší škole se vyučuje nevázané písmo, kterému se říká Comenia Script. Tak prvňáci tady mají kousek živé přírody, svoji kamarádku želvu Báru. Naše družinka má maskota a jmenuje se to Žlofie. Naše družinka se stává ze dvou oddělení. My jsme v oddělení první momentálně. A protože já říkám, že školní družinka je o to, aby si tady děti hrály, tak ji říkáme hravá družinka. A pro děti děláme různé akce, karnevaly, mimoškolní akce, chodíme na výlety. Děti jsou tady, si myslím, rádi a spokojení. A protože Žlofie strašně zlobí, tak i děti musí učit slušnému chování. A až se stane Žofí, tak bude úplně v pořádku. V naší škole ještě máme keramickou dílnu, kde si mohou děti vyrábět z keramiky různé výrobky. A je o to veliký zájem a děti se hodně baví. Toto je naše školní jídelná výdejna. Máme tady moderní zařízení, včetně konvektomatu, tak aby vám, dětem, tady u nás moc chutnalo. V budově pavilonu se nachází tělocvičná a školní knihovna. Na naší škole máme rádi pohyb, sportování. To jsme se před několika lety zapojili do projektu Sportuj ve škole, který dává dětem možnost získat základy a dovednosti třeba v kopané, v basketbalu, vybíjené, ve florbalu, dokonce i v rugby, v bruslení. Snažíme se co nejlépe pečovat o pohybový, všestranný pohybový rozvoj dětí. Jsem velice ráda, že v naší škole pracuje mnoho kvalitních učitelů. Máme 23 zaměstnanců, z toho 19 pedagogických pracovníků. Kromě kmenových učitelů, třídních učitelů, pracují také v naší škole asistenti pedagoga, kteří jsou nedílnou součástí a velkými pomocníky právě učitelů. O tom, jak jsou učitelé v naší škole šikovní, kvalitní, svědčí také i nominace paní učitelky Hany Stránské na prestižní cenu učitele České republiky v roce 2021. Naši školu řadíme mezi školy rodinného typu, kde se všichni velice dobře známe. Školu navštěvuje
kolem 100 dětí. Vztahy mezi pracovníky školy a dětmi jsou založeny na vzájemné důvěře, úctě a kolektivním rozhodování.